Nějaké haraburdie. Dneska šukanica je s nějakým starým dětkom. Tady to opravíme, nějakou trapezu. A čo bude s tím robit, kámo? Nevím, kde je ta šukanica jedna malá. Dáme to prostě sem a postavíme auto. To spadne a mát, když jsem už sledoval, já si prkýko na hlavu radšej. No to určitě, ty prase jedno, tady to sem a hoď to na sánku. Hej, čo je to zo? To je stará hračka. To vlastně rozkla moja máma, to, že sobě jedna koupil PlayStation. To je humus. Ano, je docela velký. Co to je sakra, doma by takový PlayStation? Ne, to je PlayStation 0. Normálně starý výtvar z 80. Aha, už to chápu, ty jsi hlupej. Ty dupej jeden. Tady si to položím. Nevím, co to je. Umýváme. Babi. No, to je matroš. Co to je sakra? Jaké farby? Tu jsou cukrovinka. Tady na pocit tu cukrovinku. Au. To je radioaktivní odpad. Tady to máme. No chod. A čo sa s tým stane, sakra? Hodíme do toho šrotu, no? Dáme si čaj a med. Super pivo. To vyzerá chutně. Ano, vyzerá to celá s tými barvami. Ano, vyzerá, chodme to jíst. Ještě ne, ještě jsme to nedali babce, by to se zrobila. Aha, dobré. Tady nasadíme kola a tady brncačku. A je z toho vynikající sladidla. Tady to nefukneme, kámo. Tady je to. To je to Ty prase jednomalé! No ty jedno, pohladkám tam, potom tam vyhodíš z okna, pse. Já nejsem pes, to mi nehovor, ty jedné plásen, starej. Komu hovorí sakra starej? Kámo, alebo čo to je asi? Školico. Tady je to sladké. To je můj PlayStation 0. Ne, to je teraz můj. Vyserá to sladké. Jdeme to sjest. To vyserá chutné. Nom. Doj, sklápni, to je PlayStation. Ty jedna malá. Neporučaj, keď chce něco sjest. No ty máš. No ty si vyserala, keď si bola ešte stará bába. Už stepli prsa.